Hezký večer vám přeji. Dnes chci pohovořit o tom, jakou má souvislost protikvasinková dieta a tělesná váha, protože to je téma, která vás velice zajímá. A chci se zabývat čtyřmi oblastmi konkrétně. A první oblastí je, co to je vůbec slovo dieta, co to znamená, jakou má úlohu v našem slovníku. A dále, jak funguje chemismus v těle. A třetí bod je, že chci mluvit o tom, jakou souvislost má k váze nebo jakou úlohu hraje v nějaké redukci váhy nebo ne, naopak přibírání protikvasinková dieta. A jako čtvrtý bod chci odpovědět na dotaz Honzovi, kterému chci tímto poděkovat za jeho dotaz, protože je velice zajímavý a jeho dotaz zněl. Vlastně většinou se doporučuje jíst často, pokud chce člověk hubnout, ale já říkám, že mezi jídly se jíst nemá, takže to chci osvětlit a vlastně zároveň trošičku budu odpovídat už v průběhu videa. Mé jméno je Marcela Švecová-Kubová, jsem kuchařka, bylinářka, tvůrkyně ozdravujícího menu a mentorka při dietě Candida. A jdeme na první bod, co je to slovo dieta. Já jsem si všimla, že když se řekne slovo dieta, tak si mnoho lidí představí, že se má hubnout. Jenomže slovo dieta v původním významu vůbec není nějaké hubnutí, ale to je strava jako taková. Dobrý večer, vítám, že se někdo připojil. Klidně napište do komentáře, jak mě slyšíte, jestli sami řešíte svoji tělesnou váhu, jestli chcete přibírat, jestli chcete hubnout a jak to máte. Teďka se zabývám zrovna tím, co je to slovo dieta, co to znamená. Slovo dieta je totiž strava obecně. Strava obecně. Proto se mluví o redukčních dietách, protože my to slovo dieta potřebujeme doupřesnit. Máme redukční diety, máme zdravotní diety, dokonce máme diety myšleno jako strava na cestách, když jsou to vlastně nějaké, dejme tomu, většinou se to o tom hovoří jako výlohy na služebních cestách. Zdravím, kdo se připojil. A proto tedy je důležité nevnímat dietu jako redukční dietu jenom, ale že to může být i zdravotní dieta, může to být i jakákoliv jiná dieta, například bezlepková, může to být dieta při alergiích a tak dále. Proto tedy protikvasinková dieta není redukční dieta, ale je to dieta, která nás má dovést a nasměřovat ke zdraví, k umírnění problémů, které jsou zdánlivě nesouvisející s trávením a možná i s kvasinkou, že se spoustu lidí si to s kvasinkou vůbec nespojí. Teď se dostávám k druhému bodu a to je chemismus v těle. A vnímám to jako velice důležitou věc, protože si myslím, že se ne každý uvědomí, že vlastně to, jak vlastně máme nastavené ty procesy v těle, ovlivňuje naši tělesnou váhu. A ten chemismus v těle ovlivňují čtyři konkrétní věci. Je jim strava, jednou věcí je strava, druhou věcí je prostředí, v jakém žijeme. To, co nás obklopuje, jestli žijeme třeba poblíž továrny nebo poblíž velké silnice, jaké přípravky používáme v domácnosti, jestli se nám třeba z nábytku uvolňují nějaké chemické látky a tak dále. Dalším bodem je stav těla, a teď myslím fyzického těla. Jestli máme třeba nějaké bloky, jestli jsme měli nějaké úrazy, to všechno se na těle projeví a dál následně se to projevuje na trávení a tím, jak zpracováváme potravu a jestli naše tělo bude štíhlé či silné. A poslední důležitá složka je stav mysli. To, jak myslíme, jestli máme taky nějaké psychické bloky, vlastně ovlivnila nás nějakým způsobem výchova, ovlivnily nás zkušenosti v životě. Tohle ty všechny čtyři složky působí na to, jak naše tělo bude zpracovávat potravu, jak ji bude trávit a jak my následně budeme vypadat. Jestli budeme štíhlí, jestli budeme naopak tlustí, anebo jak se my sami cítíme. Někdo se cítí dobře, když je hubený a šrachitický třeba. Někdo se naopak cítí lépe, když je lehce při těle. Každý to máme jinak. Důležité je, abychom se cítili ve svém těle tak, jak nám to vyhovuje. A je jedno, jak nás vnímají ostatní. Důležité je, abychom se my sami cítili dobře. A teďka se dostávám k tomu, jakou úlohu v tom celém hraje protikvasinková dieta.
Protikvasinková dieta je vlastně řešení nějakého našeho zdravotního problému. Ten zdravotní problém může být různý. To může být, že nás často bolí hlava, že jsme unavení, mohou to být kožní potíže, může to být, a to už různého druhu, můžou to být zažívací potíže, nějaké nadýmání, zácpy, můžou to být veliké vleklé potíže, které jsou až třeba v autoimunitním onemocnění, mohou to být alergie. Těch vlastně potíží je obrovská spousta a když jdeme k lékaři, tak on nás většinou pošle k tomu jednomu konkrétnímu specialistovi, kterého už ale možná nenapadne, že to mohou být kvasinky v těle. A tato dieta protikvasinková má nastartovat a pomoci uzdravit to naše tělo. Má mu vlastně pomoci si obnovit tu mikroflóru, ten mikrobiom, který máme ve střevech, tak, aby byl v rovnováze. A teď se dostávám k té tělesné váze, protože spoustu lidí chce hubnout. A spoustě lidem ta protikvasinková dieta skutečně zhubnout pomůže. Jde totiž o to, že když si správně nastavíte stravu, tak vlastně najednou to třeba vaše tělo přestane být oteklé, přestane zadržovat vodu a vlastně to už je jako první viditelné zhubnutí, už třeba ne ještě na kila znatelně, ale je to viditelné a citelné, že zmizí ten otok, že třeba ruce spadnou, jo, břicho najednou zmizí, takový ten otok a takové to nepříjemno. A druhá věc, takové to veliké břicho, to je často břicho plné výkalů, kde my nemůžeme to ze sebe dostat a je to třeba tím, že jíme špatné potraviny. Potraviny, které naše tělo nedokáže strávit. Někdy to třeba ty přemnožené kvasinky může způsobovat jedna konkrétní potravina, na kterou my ještě nejsme alergičtí, ale kterou naše tělo nepřijímá. A může nám také trvat, než přijdeme na to, která potravina to je. Takže vlastně v tom procesu uzdravování já také doporučuji, aby si lidé dávali průběžně nějaké očisty, třeba na zeleninových šťávách, nebo to mohou být krátké půsty. A ty půsty ale neslouží proto, abychom hubli, ale jenom proto, abychom si očistili tělo, abychom ulevili trávení a abychom znovu poznali, co to naše tělo dokáže přijmout a co nedokáže přijmout. Protože každý to máme jinak. A když já někomu dám seznam potravin, které může jíst, tak on nikdy nemůže přijít na to, pokud nemá nějaké testy, nemůže přijít na to, která potravina mu dělá dobře nebo nedělá, dokud si sám neočistí tělo a vlastně sám nedokáže vnímat, co mu dělá dobře a co mu dělá špatně. Takže vlastně tu váhu můžou ovlivňovat i potraviny, které jíme. A naopak pak ještě vlastně je menšina lidí, kteří naopak jsou velice štíhlí až hubení a tito lidé naopak potřebují přibrat. A když je ta dieta správně nastavená a když si srovnáme tělo a vlastně nám pracuje potom správně i štítná žláza, tak my naopak můžeme nabrat svalovou hmotu a můžeme přibrat tak, abychom se cítili správně v tom svém těle. Takže zdůrazňuji, že protikvasinková dieta rozhodně není o hubnutí. Jsou lidé, ano, jejich většina, kteří chtějí zhubnout, ale jsou i lidé, kteří naopak potřebují nabrat a tito lidé, pro ně je důležité si právě upravit stravu a upravit tělo tak, aby ta jejich tělesná váha zase naopak stoupla. A nyní se dostávám k tomu poslednímu bodu, který chci dneska zmínit, a to byl dotaz Honzy. Honzo, ještě jednou ti děkuji za tvůj dotaz. Tvůj dotaz měl, nevím teďka, jestli ho řeknu přesně, ale zaujalo tě, že hovořím o tom, jak vlastně je důležité nejíst mezi jídly, pokud chceme nastartovat samoozdravné procesy v těle, aby to tělo mělo čas, vlastně, aby jenom netrávilo, já říkám, ale aby mělo čas i vlastně dělat jiné věci, než jenom trávit, aby si odpočalo mezi těmi jídly. A tebe v této souvislosti napadlo, že vlastně když lidé chtějí hubnout, tak se doporučuje naopak jíst často a malé porce, že to jde jakoby proti sobě. A tak k tomuhle já říkám, jednak jsem teda vlastně zařadila ty body před tím, že jsem mluvila o tom chemismu v těle, což si myslím, že je velice důležitá věc. A každý to máme jinak. Někdo potřebuje jíst častěji, ale někdo potřebuje jíst třeba jenom jednou denně, aby se cítil dobře. A ten člověk může být přirozeně štíhlý,
Jo, je to fakt, není to o tom, jak často jíme. A další věc je, že si myslím, že takovéto doporučení jeste často, ale malé porce, vychází z toho, že máme zrychlit metabolismus. Jenomže já si myslím, že tady to zrychlení metabolismu není úplně ten klíč, co my jako chceme. Že to je tak trošku možná slepá ulička, protože když se tam bude snažit napasovat každý, tak ano, někdo má rychlé trávení, někomu to bude vyhovovat. Ale někdo má pomalejší trávení a jemu to prostě vyhovovat nebude. Takže klíč je spíš v tom, jako upravit si ten chemismus v těle, abych já se dostala do toho, v čem se cítím dobře. Já teďka věřím, že jako ti dokážu odpovědět. Ta vlastně otázka nebo ten tvůj dotaz je dost komplexní. A já ti teď spíš říkám, jaký já mám přístup k tomu. Pokud máš ještě nějaké další otázky, určitě se mě ptej a vyzývám i vás ostatní. Ptejte se na cokoliv vás napadne, protože třeba pro mě může být spoustu věcí samozřejmost a ani mě nenapadne je vysvětlit. A já vám ráda odpovím. Buď to vám odpovím v komentářích přímo, anebo v samostatném vysílání nebo videu, protože vaše dotazy jsou obrovsky důležité a já je moc ráda zodpovím. Takže vám teďka moc děkuji za pozornost. Ještě jednou vyzývám, pište do komentářů a také vás zvu do své facebookové skupiny Stravou ke zdraví, kde se můžete také ptát na to, co vás trápí, a tam vám odpovím nejen já, ale i ostatní členové. Tvoří se tam skvělá parta a jsou tam taky skvělé recepty, a všichni se tam sdílíme a je to fakt super atmosféra. Takže všechny vás zvu ještě jednou do skupiny Stravou ke zdraví a přeji vám hezký večer. Děkuji za pozornost, mějte se krásně. Ahoj.